Tento mobilní zavazadlový rentgen je využíván při pátrání po zboží uniklé celnímu dohledu, při kontrolách zavazadla cestujících a zásilek na letištích s mezinárodním provozem, a to na celém území České republiky. Zařízení umožňuje okamžitou identifikaci zajímavého převáženého zboží v zavazadlech cestujících nebo v přepravovaných kargozásilkách. Výhodou tohoto mobilního zařízení je neinvazivní kontrola zavazadel a současně snížení časové náročnosti kontroly jako takové. Ke specifikacím tohoto mobilního zavazadlového skeneru patří snímání v tzv. Duálním režimu, který umožňuje více pohledů a zpracování kvalitnějšího obrazu pro analyzování kontrolního snímku. Rapid Scan 628DV, což je náš mobilní zavazadlový skener, má velký tunel o rozměrech 1000 mm na 1000 mm a splňuje ty nejnáročnější požadavky regulátorů z celého světa. Mimo jiné, teď francouzského úřadu pro civilní letectví. Mobilní zavazadlový rentgen je využíván nejen v gesci celního úřadu Praha-Ruzyně, ale i pro potřeby ostatních celních úřadů, v jejichž územní působnosti jsou letiště s mezinárodním provozem. Projekt pořízení moderního zavazadlového rentgenu byl z 80% spolufinancován programem Evropské unie Herkul 3 a celková pořizovací cena zařízení je odhadována na 8,5 milionu korun.